Ahoj, zdravím všechny sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Já jsem Matěj Dubský a vítám vás u mého osobního pořadu Break, kdy každý týden otvírám tři balíčky různé série, trochu si tu sérii představíme. Jeden balíček dávám bokem pro své patrony a vlastně jednou za 4 týdny vždycky vylosuju 3 své patrony a ty si můžou postupně vybírat balíčky. A dnes večer před fotbalem Anglii-Dánsko budu losovat vlastně za uplynulý cyklus, kde máme vlastně i Metal Universe balíček, adrenalinky, platinumky a paramounty. A vlastně touto sérií, kterou otevřeme dneska, uzavřeme další cyklus, kde byly Score, Stadium Club a SP Authentic. A série, která to uzavírá, se jmenuje Honor Roll 2003-2004. A je to pěkná série a relativně dostupná stále a ty nováčci tam asi nejsou tak žádaní, když je to Marc-André Fleury, Erik Stahl, Patrice Bergeron a podobně Marek Svatoš tam je třeba a uvidíme, jestli se nám podaří nějakou rookie kartu vytáhnout. Marc-André Fleury je určitě nejzajímavější a jsou tam hlavně vlastně na boxu garantované dvě memorabilie, jedna nováčkovská, a právě kde může být některé z těch men, které jsem zmínil, a jedna klasická jersey, na které může být třeba Mario Lemieux nebo Martin Brodor, který je na obalu. A schovávají se tam pěkné limitované inzerty a je tam možnost i ku 480 balíčkům je možnost získat a triple memorabilii, kde jsou velice zajímavé sestavy. A třeba, teď jsem zapomněl ten jména, ale za Colorado je tam třeba Paul Kariya s Forsbergem a Sekikem, myslím si. Dominik Hašek je tam s Detroitem, teď nevím, jestli tam s Eidermanem. A Bure tam je s Lindrosem a Kovalevem v Rangers, to by se mi třeba osobně líbilo. A co je nejzajímavější, je tady možnost získat i podepsanou kartu, a to je tak jinak už 480 balíčkům, což není až tak vysoký poměr, a ta jména na těch signature kartách jsou Gordie Howe, Bobby Orr, Wayne Gretzky, Patrick Roy, Martin Brodor. Jsou to desítkové karty, takže kdyby se něco z takového povedlo, bylo by to neuvěřitelné, tak uvidíme. Řadovky pěkné, ten set čítá nějakých 90 men. Tak jdeme na to. Já už jsem v minulosti, už to další dobu otvíral box tady těch karet a ty řadovky jsou fajn. Docela se po nich i zaprášil z mé nabídky. Takže Mark Messier, Jeremy Roenick, krásný upper deck, Dekovi, Todd Marshall v dresu Columbusu, Jay Boumeester a Manny Fernandez, takže klasika, řadovkový balíček pro mě. Balíček číslo 3, úplně 2, ani počítat neumím. Jak mi půjdu ty poměry vkládání. Tady máme Petera Forsberga, Henrik Zetterberg, taky superména, zase kartonek, Mike Modano, Aleš Hemský a Saku Koivu. Druhý řadovkový balíček. Doufal jsem, že aspoň ten limitovaný insert tak zachrání to balíček číslo 3. Rozděláme takhle. Nejlépe, jak to jde. Tak, dopak se schovává v posledním třetím balíčku. Simon Gagné, Chris Pronger. Tady to vypadá opět na radovky. Jeff Hackett, Evgeny Nabokov a Pavel Demitra. Aspoň supermena na těch radovkách. O tom žádná. Pronger a Hemský jsou z mých sbírek. Hemskýho mám. Myslím, že nepřijím. Forsberg určitě super, Demitra, Messier, jména super, obsah nikoliv, nepodařil se ani inzertík. O to větší šance je, že bude v tomhle balíčku, který si můžu mý patroni vybrat. Dnes večer tedy budu losovat i tenhle druhý cyklus a příští týden začneme s dalšími 4 balíčky, pokud byste mě chtěli podpořit v natáčení těchto videí. Podívejte se na můj Patreon, kde se můžete stát
patronem a podporovat mě. Kromě balíčku natáčím ještě poštu a dělám různou grafiku a píšu blogy, všechno najdete na té stránce Patreon, v odkaze pod videem nebo na mém Facebooku. To je ode mě vše, mějte se fajn, ahoj.